Takže ahoj, tady je Bahínko a vítám vás u pokračování hry Alien Isolation. Tak, já jsem mu říkal Alex předtím, debilovi, ale on je to Axel. Nevadí, ale bude mu říkat Lexa, protože je to idiot. Každý Lexa je idiot. Jako v comebacku. Tak. Jdeme na to. Mimochodem Samuels předtím jsem si všimnul, že říkal, že nepotřebuje tolik spánku jako my. My. Takže je dost možný, že frajer je android taky. Jako byl v prvním díle. Co teď, vole? Vítáme ty noci. Kde je další vstup? Look around. We're not going anywhere until you find that vent. Identifikační karta. Ano. Já jsem měl tady dávat bacha na baterku v baterce. Nabíječky do baterky. Baterie do baterky. Nabíječky do baterky. Wow! Tome. Tady to je tak černý, ty vole, jak... Píčo, bez té baterky! Axel, is this it? Hold on, I'm coming. Vydrž, už jdu. Co jinýho by to bylo, vole, já se jdu ještě kouknout sem. Jestli jsi mě tady nezazděl nějakej... I knew it was here somewhere. See? Got it covered. Dobrý, vole, mě to nezajímá teďka asi, ne? Už tady nejsou nějaký... Věci nejsou. Tak. Jdeme. Come on. Tak dělej. Já tam nemůžu, vole, vystřel. Tak. No pojď. It's not smart to stay here too long. Jo, a proto tady zůstáváš dlouho. Wow. Serej si do huby, Lexo. Jasně, kdyby jsi koukal na film, tak víš, že on se dostane všude, vole. Tady! Ne! No. To se mi ne, tohle je karma nějaká. Tohle... Pokus, dvě dostanu strašně. Oh, ty psi. We don't want to piss him off. I can't hack much more of this. Follow me. A ty drž hubu, ne? Jdu za tebou. Vyčkej. Už je chci. Tady je ten výtah, tady to nikam nejde. Nejde, nejde. Kde seš, Lexo? Ale nechci, vole. Teď nic nedělám, ty idiote, drž hubu. What's the emergency? Someone else has been here. Everyone stay alert. Keep your guns tight. Shoot anyone you don't know. Stick around while I check our stock. Feels like we're standing around waiting to die. They're armed. Too many of them to take on. Take on? We still got to get through there. The door at the end. Kde? Jako tamhle? How? Let's try a distraction. The generator. If that went down, they'd have to check it out. No tak ty seš kokot. You're smaller than me. You'll make less noise. Určitě. Great. No, přesně, vole. Úplně stejný reakce jak voda. Which one of you checked our supplies last? I did. What's up? You decide to help yourself a little? What the fuck is that supposed to mean? Hey, he's been with me the whole time. We're missing food, ammo, meds. If it's not one of us, then we were right. Someone's been in here. This is no good. We're supposed to be secure down here. Damn it. What about the lock Joe rigged up? I've just come from there, sealed tight. Eyes open. Keep your guns ready. Someone's gonna have to tell the boss. Boss? He's a goddamn store clerk. Yeah? Maybe you think you could do better. He's not saying that. I'm just saying that
just stop, Sage. And help me check. The fuck just happened? Generator's died. It just turned itself off? No, somebody's here. Check it out. Everyone with me. Wow. Who's there? Come out and we won't hurt you. Drž hubu, vojde, nevíš, že tady jsem. How would you know, Einstein? If the generator had blown, there'd be smoke. Well, it's not working now. Maybe the safety got tripped. Could have been a rodent. Got stuck in it. Set up. Anyone else catch that? Hey, we gave you a tak ty seš asi čurák, ne? Jak to asi mám udělat, vole? Kde seš, Lexo, vole? Wow. Makej, ty vole! Nice work, Ripley. This way. Nice, vole, no. Dostal se dvakrát brokovnicí do držky. Výborná práce, ty idiote. Jak si mi měl asi jako, vole, utíct, když nešlo kudy. No, to si radši. Počkej, Lexo. Já si to tam píchnu a nazdar. Tak jdi, ne? Ty krávo! Hlavně, že ty to tady znáš. No pojď, ne? How much further? Nearly there. Transit's just up ahead. Let's just hope your ship's still there. Vole. Sevastopol not quite what you're expecting, eh? I'm not even supposed to be here. My shipping out papers were for a week ago. Dobrý, to nezajímá, ale ukáž. Uf. Podařilo se mi dostat k těm věcem, jak jsme se o nich bavili. Šéf se ani nevšimne, že se něco ztratilo. Když se zavírá stanice, vždycky se ztrácí věci. S celnicí si taky nemusíš dělat starosti. Sinclair řekl svým chlapům, aby přimouřili oko. Nejspíš stejně budou mít tolik práce s flákáním a braním úplatků, že by se bez tak nevšimli. Myslím, že už dávno došli k názoru, že se budou snažit jen do výše svého platu. Bailey. Inventura. Dochází nám střelivo, co ty, já si tady budu koukat na inventuru, ale... Kde seš, jdeme. Jdeme, Lexo. Tak jdi! Ty ve, aaaah! It's powered down. The assholes have cut us off. Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side. Wow, to je výborný se rozdělit, vole, když tady lítají týpci s bouchačkama. Idiote. Ready. On three. One, two, three. Axel, behind you. What? Co asi, vole? Ty kde byl? Sem. Fuck you! Get here now! I've got the thieving son of a bitch! You bums think you can take what you want? Get up! Máš ty buzerant jeden! Wow! Fuck! Let's go! The others are on their way! Tady si vystřel určitě, vole! We need to go! Now! Hey, you bastard! Drž hubu! Tak jdi, vole! Shoot him! Shit! I think he's dead! Dobrý postřeh, vole. Má díru v hlavě, vole. Come on. You killed that guy because he was going to kill me. You saved my life. This is about survival. Do you understand? Hear something. Whoops. I hear something. Axel. If I go on me. Ah!
to asi, vole? Já však, kdyby jsi znala svoji mámu, vole. No, to je hezký, vole, no. Kurva, proč je tady taková muzička, ty vole? Pojeď! Vole! To nemohli nechat bez muziky, vole. Kurva, když se nic nestalo. Ty ve slušně dostal, ne, Alexa? Skrz hrudník, vole. Fuj. Ta muzika, vole, tma, atmoška. To má něco do sebe, tahle hra, ale... Já nerad. Kudy, vole? Kudy? Tak doufáme, že byl jenom jeden. Proč mi tu, vole, Lexa nenechal aspoň tu? Nechci se schovat. No, jistě. Vole. Strašně nenápadný, tyhle takovýhle zvuky. Co mám dostat, vole? Dostaň se do Sixen. Sixen Communications. Dveře jsou zamčeny, vole. Já vím, kam to vede, vole. Kaž tady, co? Asi udělat, ty vole. Chlapi, někdo je tady, vole. Musím dostat přes celou tady tu halu, vole. Nice! Ojivo. Jak
inventář je plný. Tak jdeme. Přístupová ladička. Circuits are fried, easy fix. Just need to find a new data set. Datový článek, jo. Dobře. Já, co? Dobrý, taky najdeme a zabijem, wow! To je možná moc hry, ne, chlapi? Jestli jsem dole, tak seš kráva. Drž hubu už, vole. Hysterko, vole. Ty bubáku. Pojď sem zpátky, ne? Já ti můžu loupnout. Don't look at me like that. Guy had it coming. Vole. Co se mi cigára, vole, tady. I knew the pay on this job was too good to be true. Tak pojď. Pojď, vole, kde jsi? Sneak. I thought I hit it seeks in before. Ty kriple! Nech mě tam jít už, ty vole. No to víš, já vím, že jdu dobře, vole. Chce zahájit přemostění, kurva, co tu dělám? Stay awake, jackass. We're gonna get through this, I need you alive. This whole station's gone to shit. We've only done what we had to. Nevím, co jsem to udělal, ale bylo to hustý. Kde vás tady je, vole? Tady už nikdo ne. Dobrý. Hey, I think she went downstairs. Come on. I'm not going down there. No way. She's got your hack tool. It didn't work. We'll find another way up. We've been here too long already. Přesně, jděte do hajzlu. Oh, ho, ho, ho. Já jsem tě viděl. A to není nic dobrýho. Nechci, rozhodně chci uložit. Ty ptáku skurvenej! Tak kde je ten datový článek, kurva? Jak to vypadá? Oh, nice! Dáme jim ochut na medicínku!
schováš, já se nechci schovat, potřebuji ten ten. Hlavně pomalu. Identifikační karta. Ano. Nazdar! Asi ne. Nejdu tam, nejdu. Odpad. Můžeme něco udělat? Můžeme. Zbereme odpad. Pojivo, senzor, vole. Konec! A co potřebujeme senzor, ty vole? Chci promluvit tady s týpkem. Oh god. Fuj. Fuj. Fuj, ty vole, jak má vytřeštěný ty oči. Ty vole, mám se 7 nábojů jenom, jo? To není moc, ty vole. Tady budou nějaký věci, tak jdem sem teda, no. Ty vole, jsem se lek. To je to, co potřebujeme na vystupování mámy. Neříkej, to vymazali, ty vole. Stay focused. Nebojke. Nebojke celý, vole, o tom celým. Co to je za zvuky, vole? Nice! Teď ukáž, co umíš. Tímhle bych měl teda otvírat tady ty dveře s tím, jo. Hezky. Uf. V tom případě můžu prohledat i tady ten pokoj. Když už mám tady to. Zkus se zvednout. Ty, já jsem hacker jak hovado! Začíná mi docela intenzivní tady ta hra, vole. Energetická sada. Nothing except the Weyland-Yutani logo and an empty readout. Now, these things are built to last. So either someone on board the Nostromo asked its mother core to wipe it clean,
or somehow the data's been corrupted before it got here. Care to fill me in on why this was a priority job? Poškodila, než se sem dostala. Určitě! Budem ti věřit. Ale už jsem ho... A když jsem ho viděl, jak tady běží ty vole, tak mi neříkej, že tady nikde nejsou. Bo nejsou, není aspoň jeden, doufám, že je jenom jeden, jako. Nechci se schovat. Proč nějaký důvod, proč bych se měl... To je divný pokoj tohleto. Třeba jdem si zaladit, hele. Co to je tohle? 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 Tohle. Nazdar. Pojď, hackujem. Co tady? Bude tady něco o tom? Pro šéfa, šéfe, dobrá zpráva je, že už jsem zaarchivoval kolem 80% interní systémové pošty stanice Sevastopol, nachystal to na vyřazení z provozu. Systém sice odpojil od Apolla, ale základní poštovní systém pořád ještě funguje pro lidi, kteří tady zůstali. Špatná zpráva je, že ať už to udělá kdokoliv, v prvé řadě šetřil na vybavení, takže nám tady něco uteklo. Mike Tanaka, to je ten archivář specialista, kterého jsme na to zavolali a zdá se, že aspoň ví, co dělá. Už se v tom šťourá. Jen jsem si říkal, že ti mezi tím napíšu, jak to vypadá. Bla, bla, bla. Odlehlá stanice bude opuštěna. Vesmírná stanice, kterou nikdo nepotřebuje, provozovaná společností, na kterou všichni dávno zapomněli. Na stanici Sevastopol teď lišky dávají dobrou noc. Obyvatelstvo tvoří sotva desetinu optimální kapacity stanice, dokyzejí prázdnotou, místní obchody a kanceláře mají stažené rohlety. Objednávky na levné androidy společnosti Sixen přestali chodit už dávno a stařičký řídící systém umělé inteligence Apollo má jednu poruchu za druhou. Jak se to mohlo stát a co je důležitější, kam se poděly miliardy dolarů investic, jmenuji se Julie Jonesová, strávila jsem na Seva... Toť vše. Už je poslouchá, jak se nějaká ženská stěžuje, ne, na práci. Co tu máme? Náboje, jeden náboj do revolveru, no. Ten mě vytrhne teda! Trn z patičky! No, kontrol, no. Už tam běžím. Co tady? Co to bylo? Pěknou bezpečnostní uzamčí. Tady ho máme v celý svojí kráse. Kripla jednoho velkýho. Může se ta muzika uklidnit, ty vole? Jak to bylo? Pravý levý jáčko. Jelej, vole, je! Ty sereš, já nemám čas na to. Zahoj to! Zahoj to, Ripleyová! Já musím zpátky nahoru teda. Do té haly. Jsme byli, nebyli. To je něco zajímavého. No, proč ta muzička furt tak to nakopává? Musíme pomalu nahoru!
Toho asi ne, to asi trošku ani nepocuchá tady ten revolver, vole. Hlavně opatrně teďka. Vole! Frér s houslema mi dává, ty vole. Vždycky ticho stojí za mnou a... Tak. Není problém, jako tohle už mám... V malíku! Co je, vole? Mě nechoď na hlav, proč jdeš nahoru? Dobrý! Super! Teď nejenom, že tady mám čuráky s pistolema, který jsou úplně vypatlaný a střílí po všem, co se hne, ale ještě tu mám tady, vole, kripla plechovýho. Nesmrtelnýho. Přemostění, vole. Co tam máme, co potřebujeme? No, zatím asi nic, ne? Tyve, tak teď už se bojím fakt někam hnout. Tady, vole, nahoru. Co je, vole? Pohodě! Vůbec si mě nevšímej, běhej zase, jdi se někam schovat. Co budu dostat dolů, kurva, vole, kam šel? Dělej. Dělej! Ne, já se musím kouknout ještě nahoru, vole. Skladišti, ty vole. Co to je jako? Zábleskový granát. Flashbang, jo, nějaký. Plazmový hořák, vole.
No jdeme, no, jdeme. Prosím tě, ať tady není nikde. Dělej. No. Tak se... já to nemůžu hrát, mám si slabý srdce. No, tak jestli předtímhle budu někdy utíkat, tak to bude dobrý náser. Ty vole. Nechci. Jak rece... Jseš kdo, ty vole? Hello, my name's Ripley, Amanda Ripley. I need your help. Please take a seat. Someone will be with you shortly. No wonder Seekson is losing the tech race. Co čumíš? Dobrý vole, takže ještě. Zasraný androidi tady. Obnovit energii. Nechci senzor. Chceš přístupovou kartu. Chceš jen to hořák, vole. I need to get into comms control. It's urgent. That is a restricted area. It's an emergency. Don't you realize what's going on? Apollo has the situation in hand. Your registration. Ty ve fuj, ty seš hnusnej. Forget it. I'll find my own way in. Nečum na mě, ty vole. Už tebe husinu, ty kriple. I wouldn't advise it. Nechoď za mnou, vůbec za mě nečum, ty vole. Husinu skripla. Všechno zavřený, vole. Jontovej, hořák, vole, hořák. Some kind of tracker. It's been modified. Ty vole, jdi do hajzlu! Ne, nestratila, jdi do prdele. Ty, jak jestli mi tady ty frajeři budou vybíhat za držkou furt. Se přemostění, vole. Ukaž, co tady máme. Ten mě dostal, týpek, ty vole. Juč si dal jsem na ty dveře, co vedou nahoru, manuální zámek, nechci, aby se stala nějaká nehoda, dokud nezjistíme, co se tady děje. Chyba, blablabla. Romadné. Únor 2115, Nechceme vám ukázat nový svět, chceme ho objevovat spolu s vámi, tady u Seeksonu začíná nová technologie, výzkumný projekt nebo nový objev směřuje k tomu, aby našli ve skutečném světě blabla, to je banda čuráků stejně. Se za společným zítřkem, rok 2034 představoval převratnou změnu společnost Seek a Syn. A dnes vesmír vypadá úplně jinak, kde to je, pochop to. Mary, jestli tohle dostaneš, tak se snažím dostat do Seeksin Communication. Nebudil jsem tě, protože bys se mě určitě snažil zastavit, pochop, prosím tě. Tohle je to nejlepší, co můžeme udělat. Někdo musí ty komunikátory znovu zprovoznit. Musíme zajistit, aby se zodpovědní činitelé doma dozvěděli, co se tady děje.
Co se tady jako děje, vole? Mereme. Uf. Zas ulož to, ty vole. Ty veno. Ale proč je tady taková tma? Tak, jdeme. Pojď! Zahoď to, co je vevnitř. Co tady je sterilizace? To je na ty androidy, ne, ty vole? Tačka na okraji obrazovky detektoru pohybu ukazuje směr k tvému úkolu. Nice! Sonická bomba. Pozor, to můžu udělat dvě. Všem se vydává hluk o vysoké frekvenci, který přiláká spoustu pozornosti, pokud ji umístíš na šikovné 4-sekundové zpoždění, než se aktivuje. Nice! Navnada! Proč vemu revolver, když tady chodí ty kreténi všude? Nice, pákane. To všechno? Do komunikační centrály, co to je použít? Bych to měl použít jako. OU! Hazar! Ty píč, jako. Drž hubu. Let me in. I need to contact my ship. Co? There's gotta be another way inside. Uf, ty vole. Drž hubu už, ty vole. Retarde. Byly tam ty vole. Byly tady ty pásy. Nice! Ale vole, proč já mačkám furt? Pojď ještě jeden. Kufřík. Debile! Beru ti tu zboj... Nice! Dobrý, no takže... Takže ventilačkou. Tyve, tady je tma jak v prdeli. Let me pass. It's me, Hughes. Don't you recognize me? Listen to me. We've got to reestablish long-range communications. You're becoming hysterical. Get back. I'm warning you. Tut, tut. This is all this anarchy. Oh my God. Přeji dobrý den. Wow. Prý máte hysterický záchvat, jako tam otřískal, ne? Tu tak vy jste čůráci. Kudy, vole? Ups! Androidi mají docela páru.
Jak se tady odsaď mám asi dostat? Jdi do hajzlu! Jdi do prdele! Ty debile! Pust mě, vole! Jdi do hajzlu už! Kriple jeden! Tak vole, vy jste asi čůráci, ne? Jak tě asi mám, vole, trefit, ne? Oh, ty krávo! Ty krávo! Ty vole, jak je mám? Jak vole švihnutím? Kurva, jak to, že jsem nemohl švihnout tím klíčem pořádně, vole? Kurva! To mě uložit, vole, jsem píča taky. Ah. Nesmrtelný typci, vole. Dobrý, se budu schovávat tady v tomhle. Pojď dávej. Jsem kretén, když jsem mohl použít tohle, ty vole. Hlavně si to děláš, Tome! Ale nepoužiješ to, vole! Ty kriple jeden. Ještě udělám jednu. Dobrý, no, dobrý. Ty vole. Dobrý, pust mě. No, ještě pokecáme tady o tom. Vole. Let me in. Kurva, dva zasraný androidi, ty vole. Ne. There's gotta be another way inside. Let me pass. It's me, Hughes. Don't you recognize me? Listen to me. We've got to reestablish long-range communications. You're becoming hysterical. Get back! I'm warning you! Up, down. Face all this amicably. Přeji vám hezký den, vole, no. Jsou čuráci, vole, jak je mám asi zabít. Tak jdem, vole. Zkusíme jednu sonickou. Že nevím, jak by se přes ně, vole, jinak mohl dostat asi.
Automatický systém detekoval ve zprávě odeslané na stanici Sevastopol z tohoto terminálu citlivé korporátní informace. Apollo tuto událost zaznamenalo jménem společnosti Sixen. Nelegální vyhledávání. Jasně, oči Apolla. Rick, si pracuješ ještě pořád u Sixen Communications? Pamatuješ na ten malér, do kterého se sloně namočil, ze kterého jsem tě vytáhl, tvých kolegů trochu šťoura v dodacích listech? Půjde s tím za vejce, myslím, že bychom mohli mít problémy všichni, taky bych potřeboval, jestli by ses mi trochu do něj nepodíval. Jestli se na něj nedá něco zajímavého. Poškozený adresář služební. Vůbec. Dneska ne, vole, frajere. Buzerant jeden! Zasranej! Zasranej! Dobrý, tak jsem na tyhle dva kretény vyplácal jakých nábojů. Odpad, aspoň že tak, vole. Kde dostal ten druhej? Kde dostal tady hned? Píčo. Woo! Jsem sebral tu kartu, ne? Tak. Pa ti dám. Hezky. Tak. Dveře jsou zamčeny, vole. Ale já jsem to akorát obešel, že to je v pohodě. Wow! Come on. Dělej, vole. Pojeď, vole. Nenech se odhalit, není problém. Stačilo, kdybych, vole, trefil tu kameru a to. A odběh, ale ty vole, tyhle. Nápor adrenalinu tohle to, ty vole. Takže to Reny to stahuje. Stahuje to k planetě. Tak ještě chvilku. Ještě se tady porozhlídnem. Já se nechci, vole,
že jsou tu čůráci se zbraněma, co se všeho bojí, pak jsou tu androidi, co se nebojí ničeho, a pak je tu kreten, co se nebojí ani androidů, ani kretenů se zbraněma. To je miloť, ty vole. Nebo jenom se tam nabouráme jak hovado. Tak. Není problém. Když byl hacknutý, tak tam musí být něco důležitýho. Tady je obchodní loď Torrent ze St. Clair, registrační číslo, voláme dopravní. A jdeď to sem. Volená operace. We're carrying three passengers on a Weyland-Yutani bond. You're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers port side over. Jo, tohle je to, co se k nám nedostalo. Potřebujeme, abyste poslali novou zprávu, rozumíte, opakuj, máme vypnutou vnější komunikaci a potřebujeme pomoc. Držte se dál a pošlete pomoc. Haha, je dobře, že to přišlo, no. Ty vole, my mi to, to je kokot. Co máš v sobě? Tak, šlehni si, ty vole. Mám směs B, vole. External communications disabled by order of Apollo. Facility offline. All outgoing communications... Jsem aktivní, kurva. That's just great. Internal communications open on limited channels. Gotta be someone on the station I can contact. Nejdeš nahoru, viď? Není jiný komunikář. A co tady to přimostření, to je co, vole? Dělej. Jdeme kamery, vole. Sekce tady bylo, kde jsem byl, super. Nic si neviděl, nic si neslyšel. Lalala, co to je tam? Pojď, kukej na planetu, no. Nic neřeš. Neopatrný běh způsobuje nehody, to je čůrák. Nazar.
kurva vole. Jsem to posral. Ty a proč tě nemůžu ale švihnout, ty čůráku? Vole. Se jim dá utíct. Vydávaj tady ty blbečci, vole. Co tady? Něco zajímavého? Tam do těch dveří, kam šel ten kokot, ne, vole, mi řekni. Jo, jsme, vole, ticho. To už potřebuji se, vole. Ty vole, to byla jaká packa od těch dveří. Zkus mě chytit, ty vole, za něco. Ježišmarja, ty vole! Kreténe! Já jsem to věděl, vole, vždycky, když jsem nějaký řekl, koko, tak mě vždycky pes chytí, vole. Jsem tu dobře? To je, ty vole, jo, takhle. Ještě tu vpravo potřebuju, šup. Já s tím můžu pohybovat. Plup. Tady je co, vole. Now. It's right by medical. Okay. Samuels, listen to me. It's not safe here. Siegson's got this place locked tight. Their goddamn androids are killing people. That's impossible. It's contrary to primary synthetic programming. I've seen it, Samuels. I guess Siegson's got a different idea about synthetics. And there's something else here. A creature. It's big and it's lethal. Ripley, slow down. A creature? It's a life form. An unknown type. Some kind of alien organism. It's extremely dangerous. You and Taylor Ripley, need to make... Taylor is hurt. She was injured by debris during the crossing. How bad? I can't move her. I need medical supplies. We need to treat and pack the and injury. And the Torrens? The radio is broken. I can't contact Verlaine. We're on our own. Shit. Okay. I'll come to you. Keep your eyes open. I'll send a transit car to you. Unauthorized communication. Please wait to be attended by a member of Siegson personnel.
Uteč před Sixin Communication. Shit. Tak! EMP nemám. Tak, tady se schováme. Počkej, já si to musím uložit ještě. Kde jste se, vole, ve skřínce, vole, no. Tak. Teď se můžeme v klidu schovat. Tak. Takže, víme, že Samuel se naživu s Taylorovou. Ta je teda zraněná. Takže se k ní musím dostat s lékárničkou. Nemůžeme furt kontaktovat Torrance. Což je škoda. A jsou tu lidi, kteří se hrozně bojí a mají pistole. Pak jsou tu androidi, kterým je to úplně všechno jedno. A třískají hlavy o zdi. A pak je tu náš krásný vetřelec, no, ještě jsme ho moc neviděli zatím. On zabil Lexu. Tolik se z toho stalo v tomhle díle. No nic, já vám děkuju za to, že jste to vydrželi. A uvidíme se u dalšího. Zatím jako za mě hodně dobrá hra teda. Akce, napětí, stealth, všechno krásně vyvážený. Tak, takže se mějte hezky. A papík!